Dokážete si představit, že strávíte rok v cizí zemi jako dobrovolník? Vážení diváci, vítejte u dalšího dílu pořadu Mozaika. Naším dnešním tématem bude zahraniční dobrovolnictví ve Slezské diakonii a budeme tak mít možnost seznámit se s dvěma mladými dobrovolnicemi. Maria, I would like to ask you about your reasons why you go abroad volunteering. I think it's because my parents, they push me to discover a lot of different country and different way to live. And the volunteering, I think it's a good compromise between discovering like a tourist and to do something. I start like kind of volunteering in Africa when I was young, and I decided to do a civic services in Israel last year with disabled people. My jsme v první řadě velmi šťastní za každého motivovaného kandidáta. A už nás tolik nezajímá jeho původ, vzdělání, kvalifikace ani zkušenost z té dané sociální oblasti. Naopak, my tak nějak předpokládáme, že to získá tou praxí ty znalosti. Masha, where do you do your service in Czech Republic? In Český Těšín, community center. And do you like your placement? Yes, I like. I work with kids and so good. I like Český Těšín. It's so good city. Where do you come from? Jsem z Ruska. Určitě je to časová investice, kterou může věnovat ten dobrovolník jednotlivým uživatelům a například s nimi chodí na procházky nebo jim čte. Velmi často je seznamuje se svou kulturou. Tady vidím velkou devízu, že dobrovolník je právě cizincem a tak může například uživatele učit, jak se vaří jeho národní pokrm, jaké jsou tradice v jeho zemi. Takže je to ta individuální časová investice v každého uživatele. A což má jako nesmírně blahodárné účinky, si myslíme, z dlouhodobého hlediska. I help them for eat. We do some board game and keramika, cooking a lot, and they love eat most of the time. But yeah, they love cooking, so I teach them like to learn how to cook French cake, and so they was really happy. Diváky by možná zajímaly konkrétní příklady toho, jak takový dobrovolník pomáhá na vašem středisku. Tak dobrovolník se zapojuje do všech aktivit, které tady v zařízení máme. Je vlastně takovou pravou rukou pracovníka. Necháváme dobrovolníka, aby si vymýšlel i vlastní aktivity, dáváme mu proto prostor. Ostatně má na to i vlastně finance z podpory střediska. Může realizovat cokoliv si vymyslí. Například na příští rok máme naplánovanou hmyzí domeček. Can you understand the clients in this daycare center? Or do they understand you? I'm asking about your Czech language, obviously. I think the people who don't really speak, we have better communication because it's like body language with them. It's like by smiling and just show the thing and try to like have an interaction but without talking. Faktem je, že když se ten člověk chová mile a umí se vyjádřit i jinak, jaksi neverbálně se napojit na toho uživatele, tak jazyková bariéra není vůbec problém. My s jazykovou bariérou bojujeme tak, že dobrovolníci chodí pravidelně na výuku češtiny. Do you learn Czech language? Yes, so when I'm arrived, I have intensive class. So 2 days per week I was going to Czech lesson. And now I'm going to Czech class every week. And the teacher tried to teach me Czech, actually. I'm really horrible student, but I try to improve my Czech. Tell us something. Já jsem Marie. Já mám 25.
Já jsem z Francouzska. Dobrovolníci přijíždí na 10 až 12 měsíců. Ono se to může zdát jako poměrně dlouhá doba. Ale my preferujeme dlouhodobější dobrovolnou službu před těmi krátkodobými projekty. Je to tím, že v tom vidíme velký potenciál, a to hlavně v oblasti učení. Zde ale si nepředstavujeme učení jako zkušenost, kterou známe ze školních lavic. Ono v kontextu toho mezinárodního dobrovolnictví se jedná vlastně o neformální vzdělávání. Snažím se ho prostě každý den provázet, aby se tady rychleji adaptoval. Využíváme k tomu i různé aplikace mobilních telefonech a v podstatě spolu komunikujeme tak, aby se mu tady líbilo, aby se těšil do práce, aby se těšil na klienty, na kolegy. Je mnoho kandidátů, kteří o tom programu nemusí ani vědět. Třeba pochází z nějakých venkovských oblastí, nejsou možná tak spjati s tím internetem a tou dobou moderní a co se všechno nabízí. A to nás právě zajímá. Takový kandidát je pro nás atraktivní, protože po tom roce ta změna je významná. Že skutečně vidíme, že udělal velký pokrok a mnohdy takový kandidát právě udělá pokrok i s těmi uživateli na středisku, když se jim intenzivně věnuje. And right now I think the activity like cooking that was really happy. Yes, I was out. Před pár týdny jsme vydali brožuru, která pojednává o mezinárodním dobrovolnictví ve Slezské diakonii pod naším programem Intervia. A je to velmi zajímavá publikace, kterou směřujeme hlavně na ty dobrovolníky, aby možná ještě v době, kdy jsou sami kandidáti a chtějí se dozvědět něco blíž o projektu, aby se mohli dočíst různé detaily a trošku si udělat v hlavě pořádek, jestli chtějí být součástí toho dobrovolnictví a přijet sem k nám. I místní komunitu obohacuje přítomnost dobrovolníka v České republice po dobu jednoho roku, což je dost, takže si nachází nové přátelé, jsou neustále v interakci s místní komunitou. Po 4 letech, co s dobrovolníky pracuji, jsem si všimla i u sebe, že už neberu práci se zahraničními dobrovolníky jako úkol, jako povinnost, nebo jako plnění nějakých úkolů a aktivit, ale spíš to vnímám jako radost. Z práce se zahraničními dobrovolníky je to pro mě zpestření. Vnímám taky velikou flexibilitu i v práci. No a samozřejmě všechno má svoje pro i proti a když zahraniční dobrovolník odjede po roce, co jsme spolu strávili, tak se mi po nich samozřejmě stýská.